Čau čau, vítáme vás u ukázky serveru a jsem tady s Creeperem. Ahoj. Který je admin a jsem tady já, který je builder a chtěli bychom vám říct o tomhle serveru, protože se asi bude rušit a my ho chceme dát vlastně zachránit, aby prostě tady chodili lidi a takové. A takže je tu i admin a můžete vidět, že to je tady takový server. Tady máte VIP, které se to píše, tady máte warpy, které žádný nejsou, to máte admin team a pravidla si víte jaký jsou, takže vám ukážeme tenhle server. Tady máme vlastně takový spawn a tady máte vlastně takové domečky, také město. Tady máte VIP, i když to asi nefunguje, ale nevím. Funguje? Jo. Takovou silnici. To je vlastně ten majitel. No, můžete vidět. A vlastně bychom potřebovali, aby sem šli lidi, aby byl plný server, potom by si kupovali VIPčka. No a prostě tak. Prostě bychom potřebovali podpořit tento server, můžete vidět, že je dobrý. Chodí sem někdy hodně lidí, někdy je tady i plno. Takže jako bychom potřebovali pomoct, že jo? A teď mluv ty. Jo, určitě. Jo, je tu skvělý admin tým, máme tu asi 3 majitele, jeden tu moc nehraje. No a prostě je to zatím 19 slotů, potom by přikoupil majitel nějakých asi 30, říkal. No a to už je asi ode mě všechno. No a můžete vidět, že tady fakt je toho hodně, jako, a můžete vidět, že ten majitel se o to aj stará, o ten server, a každý den sem chodí, akorát, že tečel pryč, a protože někam jede, takže jako jinak se normálně chodí a baví toto lidi, takže určitě dojděte si zahrát a podpořte náš server. A do popisku vám dám IPčko, a pak vám tam dám stránku, kde si koupit to VIPčko a tak dále. Takže my se s váma učíme u téhle přednášky ze serveru, takže určitě si přijďte zahrát, je to super server, jakože chodí tady hodně lidí. Teď tady zrovna není moc lidí, protože jako odešli teď, ale normálně sem chodí lidi, takže bychom byli rádi, kdybyste fakt došli. A máme tady dobrý majitele, takže my se s vámi učíme u tohohle serveru, takže čau.